Tak, krásnou neděli vám přeji takhle do skupinky. Já vás zdravím, dneska tu budeme mít tajného hosta. Klidně mi napište, zda jste se stihli dívat takhle živě nebo ze záznamu. A ještě něco vám prozradím, než začneme, protože tuhle informaci ví pouze poradci nebo top manažeři, takže Eurona to nikde nepropaguje a to je ta informace, že každému nováčkovi, který si založí svůj účet na oficiálních stránkách, tak dostane jako dárek ke své první objednávce tuhle sašetku. Sašetka je náhodný výběr od Eurony, takže je to do vyprodání zásob a takhle to Eurona zařazuje automaticky potom do toho košíčku. Takže to je takováhle informace, kterou oficiálně Eurona nikde neuvádí, ale takhle ty informace my máme. Takže takhle. A pak ještě než přizvu našeho tajného hosta, kterým je Bára Šimková, tak vám chci ještě sdělit, že do zítřka do 14 hodin platí mimořádná akce právě na tyhle voňavé sašetky. To jsou takové voňavé pytličky v Euroně, které můžete dát do skříní, do botníku, kamkoliv někde do malého prostoru. A když si takhle objednáte 3 ty kusy, tak navíc ještě ke své nákupní marži, která je bez 20 až 30% marže, tak budete je mít ještě se slevou 20%. Tak, to jsou takovéhle nějaké krátké informace na začátek a já teď zkusím přizvat našeho tajného hosta a tím je teda Bára Šimková. Já si to takhle zkusím přidat. A jestli se nám to podaří. Jinak Bára Šimková je naše nová 9% poradkyně a já věřím, že se jí to podaří. Tak, ahoj Baru. Ahoj. Slyšíme se, tak super. Já tě tady vítám. Já už jsem prozradila, že jsi naše nová 9% poradkyně. A co jsem ještě neřekla, takže jsi maminkou vlastně malé holčičky, Leontinky a že pocházíš poblíž Českého Krumlova. Ano. Já ti velice gratuluji k tvému postupu v Euroně, protože už i se o tobě píše, takže už o tobě všichni víme. Baruško, teď nám řekneš nějak v krátkosti svůj příběh. Já jenom tady prozradím, že jsi náš medový nováček, pro toho, kdo ještě neví, a svou první objednávku si měla vlastně 3.10.2022, takže to bylo minulého roku. A věřím, že i to by se změnil život, protože ty už doporučuješ Eurono dále, nejenom rodině, ale taky kamarádům a svému okolí. A já ti ještě jednou gratuluji. Děkuju. Baruško, jaký byl tvůj začátek? Jak jsi se k Euroně dostala a čím tě Eurona oslovila? Pověz nám to. Tak já jsem se k Euroně dostala úplně náhodou, protože jsem viděla tvůj odkaz na skupince. Myslím, že to bylo narození 2022, nejsem si jistá, jestli to byla tahle skupinka. A dala jsem se přidat do skupinky a ty si vlastně napsala. Tak jsem udělala 100 bodovku, že to zkusím, že za to nic nedám. A hned po prvním balíku jsem se vlastně zamilovala. Ta vůně, všechno, ty produkty, hned jak jsem to vyzkoušela, tak jsem začala milovat všechno. Potřebovala jsem víc a víc. A to, co máš ráda, to musíš doporučit, jo? To je jasný. A tím to začalo. Já jsem původně neměla v plánu vůbec nějak stoupat vejš a takhle, ale to doporučování toho, co ty používáš, je nejvíc, no. Ty jsi řekla, že musíme, ale každopádně my v Euroně nemusíme vlastně de facto nic. Je to tady no, všechno. Myslím, jako, že když se bavíš normálně s lidma, tak doporučíš to, co, s čím jsi spokojená. Přesně tak, ano. Je to takové přirozené, že s čím jsme spokojení, ať už je to nějaký film, nebo
prostě jdeme takhle ke kamarádce na kavčo a ta udělá buchtu, klasika, a ty se jí prostě zeptáš, ty jo, to máš tak skvělou buchtu, dáš mi nějaký recept? Jo, tak je to úplně stejné i s tímto, že si takhle doporučujeme nejenom prostě skvělý film, ale i ten recept na tu buchtu a tak podobně, jo. Takže tak. Je to takové přirozené už, jo. Ale krásně si to řekla. A takže ty jsi vlastně viděla příspěvek té skupince, který tě zaujal, a ty ses teda do té skupinky následně pak přidala. A řekla jsi prostě, že za to nic nedáš, že to vyzkoušíš. Je to tak? Přesně tak. Řekla jsem si, že to vyzkouším a teď už všechno vylítalo do koše a mám jenom Euronu doma, nic jiného nemám. A ty vlastně, když jsi říkala, že to teda vyzkoušíš, ty jsi rovnou totiž udělala 100% objednávku, která je vlastně v Euroně nejvýhodnější, protože tam dostáváme ten vzorník Aviváži, který má těch 25 parfumací v hodnotě 500 korun zcela zdarma. Takže ty jsi rozhodla vlastně takhle vyčerpat ty veškeré výhody. A ty jsi vlastně už v tom příspěvku, tuším, protože to byl příspěvek i na, hlavně na příležitost. Takže ty jsi už věděla třeba ze začátku, že tu Euronu budeš doporučovat, nebo to tě potom takhle jakože to uchvátilo ty produkty? Já to hlavně chtěla nejdřív vyzkoušet, protože přece nebudu doporučovat něco, co sama neznám. Tak nejdřív jsem jenom tak zkoušela, zamilovala jsem se a pak jsem teprve začala někomu něco doporučovat. Přesně tak. A to je to nejlepší vlastně, tu osobní zkušenost, kterou pak předáváš dále, protože bez toho to prostě nejde, že jo? Taky jako první taky musíš upéct tu buchtu, abys mohla někomu předat ten recept, že? Takže tak. Si to zkusit. Takže je to tak. A Baru, co na to říká tvůj manžel? Máš nějakou tu rodinnou podporu? Velkou podporu. A on je taky zamilovaný do Eurony. Taky měl možnost si vyzkoušet. Třeba ten krém na ruce pro ty mechaniky, to je, on je úplně šťastný. Ještě jak to voní teď po těch pomerančích. On a taky doporučuje. Taky doporučuje. A má nějaký taky svůj třeba oblíbený výrobek, ty jsi říkala, že je automechanik? On má teda nejradši ty věci na auta. Čistíš teraček, celkově šampon, autošampon, pak ten krém na ruce pro mechaniky, to je nejvíc, on už nechce nic jiného. A vlastně celou tu menzón řadu. Pro ty pány. Tak a jinak ty jsi teďkom v dubnu byla na svém prvním setkání v Praze a potkala jsi tam vlastně nejenom vlastně ty úspěšné top manažerky, poradkyně, ale i prostě zákazníky, kteří nakupují v té Euroně a mají to jenom pro sebe nebo třeba pro tu rodinu a pro své okolí. A takhle si prostě objednávají jenom podle toho, kdy jim prostě ty produkty dojdou, kdy to zrovna potřebují. A já vždycky říkám, že nejenom ta péče o ty zákazníky je důležitá, ale i to vzdělání, které je taky důležité a které nás posouvá dále, protože je, potom nám roste to sebevědomí, máme i, nebo respektive pracujeme na sobě a i ten osobní rozvoj je taky důležitý. Baruško, prozraď nám, co to bylo za setkání v tom dubnu, jaké to pro tebe bylo a jestli bys tohle doporučila tohle setkání právě těm zákazníkům, kteří nedoporučují Eurunu, ale mají jenom vlastně takhle pro sebe. Tak byly to novinky letošní a bylo to úplně, já ani nevím, jak to mám říct, já jsem z toho byla úplně hotová. To osobní setkání snad je víc než všechno na světě. A je to určitě není nad osobní setkání, jak říká Broňka. Přesně tak, je to jiná energie, než takhle si prostě sednout, že, a vysílat, nebo cokoliv, prostě různě natáčet ty videa. Vidět všechny naživo a osahat si to, poslechnout si o tom i ty jiný příběhy, jak se lidi dostali k Euroně a tak, bylo to hodně. Takže nejenom jsi osahala ty produkty, vyzkoušela, něco se z nich asi dozvěděla, protože vlastně teď v dubnu jsme měli nový katalog, že jo? Ten je platný po celý rok. Takže pravděpodobně si asi byla zvědavá na ty novinky, je to tak? Taky. A ještě se
tam teda navíc dozvěděla nějaké ty příběhy. Mm-hmm. Co tě třeba z toho příběhu tak nejvíce zaujalo, nebo co se z takového nového dozvěděla z toho příběhu? Tak pro mě nejvíc byla Broňka, i když to teda nebylo Broňky setkání, protože jsem slyšela vlastně poprvé její příběh a takhle naživo to i vlastně Honzu rozplakalo, jak jsme tam byli, a řekla jsem si, že vlastně každý má nějaký ten, to svoje proč, a díky tomu jsem si i vytvořila já svoje proč a rozhodla jsem se, že musím nahoru. Tak a zase to svoje pozitivní. Já to zase. Nemůžu, že? Přesně. Protože vlastně v Euroně taky nikdo nám nediktuje, za kolik máme mít prostě nákup. My si otevřeme ty oficiální stránky a je to úplně tak to samé, kdyby jsme šli do té drogerky nebo do toho obchodu, a s tím rozdílem, že prostě ty produkty nám pak dojdou domů, jo. Takže my otevřeme ty oficiální stránky, my si tam nakoupíme, cokoliv si tam vložíme do košíku a tu objednávku můžeme mít v libovolné výši, takže to nám taky nikdo nediktuje, za kolik peněz musíme objednat nebo nemusíme. A navíc ještě získáme nějaké ty dárky, a nejenom ty dárky, ale jak jsi sama říkala, že je to osobní setkání nejvíc, takže i to mě třeba jako maminku na mateřské dovolené hodně nabíjí, protože máme i ty dny takové zážitkové, což určitě ty se těšíš. Ty to budeš mít za pár. Takže určitě bys to doporučila, takové setkání někomu prostě, kdo je v Euroně a má ho poblíž. Určitě jo. Všem bych to doporučila. I těm, co to mají dál jako já. A když jsi s těma poprvé? No, to bylo taky zajímavé, protože Bára, ona to má vlastně, to bylo v Praze, to setkání, že jo? A jak daleko, Baruško, to máš vlastně do Prahy? Já teď nevím přesně na kilometry, ale jeli jsme 2,5 hodiny. 2,5 hodiny, no, tak to je síla, že? Když si vezmeš, že prostě někdo v okolí Prahy nebo celkově i bydlí v Praze, a třeba se rozhodl na to setkání nejít a ty jsi prostě 2,5 hodiny vážil vlastně cestu jenom tam, že jo? Jenom tam. Ještě 2,5 hodiny zpátky a zhruba 5 hodin jsme byli tam, takže vlastně 10 hodin bez Leontýnky poprvé a zvládla jsem to. Protože jsem prostě hrozně chtěla. A nejenom tu Broňku, ale všechno prostě jsem chtěla si zažít na vlastní kůži, no. Přesně tak, protože když chceme, a většinou je to i o tom vesmíru, když si něco přejeme, tak ono se nám to splní, že jo? A to je vlastně i u tebe, když si teď dosáhla té 9. A třeba někdo, kdo tady nás teďkom sleduje, tak ani neví, co to je, co to vlastně znamená. Oni jsou to takové provizní stupinky v Euroně, na které se my můžeme postupně dostat. Je to vlastně 3, 6, 9 a takhle to různě pokračuje. A na té 9 máme už ten první balíček za těch 121 korun. Zkusíš nám nějak popsat, co to je, ten balíček za těch 121 korun? Tak jak to říct, tak aby to pochopil každý. No vlastně já měla 103-bodovou objednávku a měla jsem ji teda ne za 120, ale za 139 korun. Já jsem si to teda chtěla pohlídat, ten košík, ale zapomněla jsem, že mi tam budou dávat to ověření věku za ten sekt. Já jsem si tam dala sekt na oslavu. A to je takový wow moment prostě, když máš 103-bodovou objednávku v hodnotě 2565 korun a zaplatíš za ní 139 korun. Bez toho, to je paráda. Bez toho ověření by to teda bylo 120. A takový wow moment, prostě ten pocit, že nemusíš to zaplatit a přijde ti to. Přesně tak. A vlastně potom ten 121 korunový balíček může být jako v libovolné hodnotě, že jo? Ono se to potom jako navyšuje, takže my de facto tomu kurýrovi zaplatíme 121 korun, ale ta finální hodnota toho balíčku může být třeba 3 000, 5 000, 8 000 a tak. Je to provize z marží. Přesně. Takže my si vlastně ze začátku prolevňujeme balíčky, tak jako jsi to vlastně prolevňovala ty ze začátku. Mm-hmm. A potom
potom, když už se dostaneme právě na tu devítku, tak máme ty balíčky za těch 121 korun, kdy my pereme a uklízíme zadarmo. A takový třeba ten jeden sekt tě potom třeba může vyjít na nějaké ty 4 koruny nebo 8 korun. Já jsem si to potom propočítávala, když jsem viděla právě tu fakturu, když tam vidíš těch hodně produktů, třeba já nevím, dejme tomu 30 a tak podobně. A když tam vidíš tu částku 121 korun, když si to podělíš tím počtem těch produktů, tak vlastně de facto ten sekt tě může vyjít, ten jeden kus tě může vyjít na 10 korun. A co v dnešní době koupit za 10 korun, že jo? Skoro nic. Skoro nic, že? Rohlík, takže možná tak ty dva rohlíky třeba, takže ty jsi tam dala do své první objednávky za hubičku vlastně ten sekt novinkový, že jo? Tam jsou dva v nabídce ty sekty, takže jsi to krásně tak oslavila i s manželem asi, že? Já ještě nemám balík doma. Jo, vlastně, a ano, ty ještě. Ale sekt. Ale ty jsi měla teda ten sekt. Už jsem měla i z minulé objednávky, oslavili jsme to doma, nebudu mlžit, ale ty sekty jsou úžasný. Já je beru skoro každý měsíc, ty sekty. Vždycky pro někoho to je skvělý dárek, když žádka narození nám nebo tak. A všichni byli nadšení zatím. To je skvělé, že vlastně euro na ty novinky. My jsme už prozradili, že v tom dubnu byl ten nový katalog, že jo, který je platný po celý rok, ale ty novinky jsou v průběhu celého roku. Takže ten sekt, který je ve dvou provedeních, kdy si můžeme vlastně vybrat, jaký ten sekt chceme, tak vlastně on šel do prodeje, tuším, někdy v prosinci, že? Je to tak? Před Vánocema to bylo. No, před Vánocema, ano. Na narozky, na Silvestra. Takže, ale jak jsi říkala, je to takový pěkný dárek, potom, když už máš třeba i ty balíčky za těch 8000 korun zadarmo, ale každopádně my potom, pokud jsme šikovné, tak i my si můžeme posílat vlastně ty penízky na účet, takže my si to takhle můžeme i potom takhle zpětně vybírat, jo. A Baroško, prozraď nám ještě, jaký je tvůj nejoblíbenější produkt v Euroně. Tak u mě je topka 100% univerzál, ten použiju vlastně téměř na všechno. Ale úplně zase jednoznačně to říct nemůžu, protože já miluju všechny ty produkty. Já postupně zkouším všechny. A praní je úžasný, agent je úžasný, univerzál, zubní pasta, ta vykouzlila Honzovi úplně úžasný zuby během chviličky. A prostě všechno mám ráda. Zatím jsem nenarazila na produkt, který by mi nevyhovoval. Tak to jsou. Super, no. Ono, jako je to fakt, jako, že je to těžko říct, prostě, který produkt je tvůj nejoblíbenější, protože já to taky třeba takhle jako nedokážu říct. Ale jak jsi říkala, ten univerzál, tam jde i krásně vysvětlit vlastně ta úspora, protože euro na to ty koncentráty, že jo. Takže jako jeden litr toho univerzálu a naředíš z toho 50 až 60 rozprašovačů, jako to je úplně skvělé, jo. A třeba já jsem ti možná skočila do řeči, neskočila? To nevadí, klidně povídej, jestli jsi měla. Ne, klidně povídej, ty jako. Ale univerzál je skvělý právě i na to vysvětlení těm lidem. Já ho nejčastěji používám právě, když oslovuju, protože na tom se to úplně nejlíp ukáže, ta úspora. To je pravda. Já většinou třeba, když jdu takhle na návštěvu, tak neberu třeba sebou nějakou tu čokoládu nebo tak, ale beru si prostě rozprašovač, v tom rozprašovači mám naředěný ten univerzál, takže stačí ne jenom po tu risku 1:5, ale třeba i méně, protože víme, že méně je někdy více, takže stačí 20 ml toho univerzálu a prostě takhle jednoduše dám jako dárek, protože kdo má v dnešní době třeba univerzál doma, že jo, a hlavně z Eurony, protože my máme hodně parfumací, které nám voní, takže každý si potom vybere dle potřeby. A já třeba ráda i nosím sebou třeba tyčinky taky na návštěvu, jo, protože ty tyčinky naše jsou úplně skvělé. Takže věřím, že je to určitě skvělý dárek. A vlastně, jak jsme říkali, že jsou to prostě koncentráty, které se ředí, takže ono se to prostě takhle naředí a někde si může říct, jako když si otevře poprvé ten katalog, ježišmarja, prostě univerzál za 249 korun, jako oni se zbláznili, ne?
Taky ale... jsem se setkala, ale pak to, když to vysvětlíš tomu člověku, tak kouká s otevřenou pusou. No, takže ano, ono je to třeba 1 litr toho univerzálu, že? Ale potom, když si to propočítáš, tak ten jeden rozprašovač tě vyjde prostě na ty 4 kačky, takže je to fakt jako neuvěřitelné. Já vidím, že tak. Nás tady Nadia zdravila, tak ahoj Nadí. Ano, zdravíme tě Nadí. Tak, Baru, co bys ještě poradila nebo vzkázala těm lidem, kteří Euronu ještě nepoužívají a váhají, zda-li ji mají vyzkoušet? Tak určitě 100% je, že to má cenu to vyzkoušet. A věřím tomu, že jak to vyzkouší, tak už nebudou chtít nic jiného. Všechno poletí do koše nebo někam darovat, jako u mě. A... Ty jsi říkala, no, že jak jsi vlastně vyzkoušela ty produkty, tak vlastně všechno potom letělo do koše, že? Jo, všechno letělo prostě pryč. A máš svou nějakou třeba oblíbenou parfumaci? Tak já mám ráda Black Grape, Levanduly, a navenek pak, já mám ráda Red May a Honza má rád 20, takže máme oboje doma. Ano. Takže vlastně ano, ty jsi říkala černý hrozen, to je jedna z nejprodávanějších voní v Euroně a vlastně ty novinky Redmi a 20 letá, protože Eurona už je na trhu 20 let, že jo, takže už... Takže sabička, ta je taky boží, ale to já bych pak mohla vyjmenovat všechny. Jasně. Ono stejně jako, jak třeba ty nové vůně přicházejí, tak některé zase staré vůně odcházejí, tak aby mohly prostě nahradit ty nové. Takže ono se to pořád prostě nějakým způsobem obměňuje, že jo? Takže já ještě přemýšlím, co bych se tě na něco zeptala, ale víceméně jsme řekli tak všechno. Je něco ještě, co bys jako tak chtěla vzkázat nebo říct? Asi ani ne, jenom bych chtěla teda... Všechny, co přemýšlí o tom, že by Euronu doporučovali, tak bych jim chtěla říct, že má to cenu, ať se trvají. A že ten balík za 120 korun, to bude to prostě top. Já pomalu skákala do stropu, když se mi rozsvítila 9. A přála bych to všem, kteří to chcou zkusit. A co a lidi, co Euronu nepoužívají nebo nevyzkoušeli a přemýšlí, tak určitě ať si objednají a uvidí sami. Přesně tak, protože ta osobní zkušenost je nejvíc. A já to vždycky takhle říkám, pokud mají i tu možnost, tak buď ať vyzkouší ty vzorečky, to je jedna možnost, anebo úplně nejlepší varianta je jít prostě na ten e-shop, zadat ID číslo toho poradce a nakupovat tak za ty výhodnější ceny a vyzkoušet si tak ty produkty, protože každý výrobek je vzorkem, takže pokud mi cokoliv nevyhovuje, tak... My víme, že to můžeme do těch 30 dnů vrátit, ať už klidně použitý výrobek a když spotřebujeme maximálně 20%, tak Eurona nám vrátí peníze. Takže tohle nám žádná drogerka neumožní. A jak jsi říkala o tom balíčku za těch 121 korun, tak trpělivost růže přináší, to je takové to přísloví, že jo, to už vlastně řekla. A já bych jenom dodala, jako co když to vyjde. Tak. Jo, takže je to tak o tom prostě a to, co si přijeme, tak to se nám splní, takže Baruško, já jsem velice ráda, že jsi vytrvala, že jsi to nevzdala a že jsi se za tím snem došla a věřím, že ještě budeš pokračovat, protože tam jsou opravdu krásné možnosti, které si můžeme ještě navyšovat a můžeme vlastně nejenom do toho rodinného rozpočtu, nebo respektive my nemusíme ubírat z toho rodinného rozpočtu, ale my můžeme naopak do toho rodinného rozpočtu přinášet, což je úplně potom skvělá varianta. Jak jsem říkala, že jsou to ty prolevnění balíků, pak jsou ty balíčky za těch 121 korun a pak už jsou i ty penízky na účet. Takže věřím, že i k tomuhle se dostaneš takhle postupně. A já ti moc děkuji. A přeji ti potom krásný zbytek víkendu. Tak já bych hlavně taky chtěla ještě tobě moc poděkovat za to, že se mi to vůbec podařilo, ta cesta, protože ty jsi úžasný poradce. A ještě bych chtěla říct všem, že jestli se rozhodujou na té cestě jít, ať se hlavně zaregistrujou pod tebe, protože ty dokážeš těm lidem tak pomoct i v neděli, i v sobotu, ve svém volném čase, prostě hlavně potkat, když tak.
Tak určitě je víc poradců, kteří jsou skvělí, nejenom já, ale ty jsi mě skoro dojala, ale mi ukápla slza. Dobré. Takže je to nejlepší, jak se říká, nakonec, ale každopádně ti děkuju. Jo? Každopádně, když je poradce, tak protože v Euroně máme ty tři možnosti, to je spolupráce, že jo? Buď jsme samospotřebitelé, kteří to máme pro sebe a svoji domácnost, nebo jsme pak prodejci, kteří to prodávají a de facto nám o nic jiného, než o ten zisk, jako když to takhle řeknu, tak nám nejde, ale můžeme být i poradci, jo, což je ta úplně nejskvělejší možnost, kdy my můžeme vlastně i doporučovat těm zákazníkům ty produkty, které si třeba oni mohou nakoupit. A jak jsi říkala, prostě žádný dotaz ani není zbytečný. Já jsem vždycky říkala, já jsem tu pro vás 24 hodin denně, to ano, i v sobotu, i v neděli. Ale každopádně prostě tak, jakmile se k tomu mobilu dostanu, tak prostě odpovídám, jo, nemusí to být hned za minutu, za půl hodiny a tak podobně. Takže každý máme svůj osobní život a svoje prostě všechno. Takže já ti moc děkuju, Barunko. Já to a užij si nás. Tak jo, tak děkuju moc ještě jednou. Já tobě taky. Tak jo, ahojte. Ahoj.